sobre era una postal tagganato compromessa nella nama di cu lui grappa se vuoi me postar andiamo takhle cioè con questa casa te mam 2019 čerstvo ma vyhrala sa olympiádu to bylo taky mám z roku 2018 takže subravě jsem to nečekala. Dvě za sebou hned. Teď všechny plešáky. Teď nepotřebujeme. Takže všechny vyházíme. Co mi tam minulý rok měla. Teda minulé. Ne minulý rok. Bom. Jsou pryč. Tak. Kon. Sem dáme polštářek. Aby potom nebyl už vidět tohle. Tohle tam nesmím potom ani vidět, tenhle je tam velký. Ten tam necháme nějakého velkého. Já tam dám takovýhle obrovského. Tak. Dáme si ho takhle. Vedle toho polštář. Takhle. A toto z mý hlavy, takže... Z mý hlavy, takže máte za štěstí. Protože nech to z mý hlavy nic nedělám. Že mám to u hlavy, takže mých očí. Aby se říci. Musím koupit do telefonu takhle. To musím nějak narovnat, abych nepotřebovala tolik. Takhle. Takhle a takhle. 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 Další polštář. Další polštář. To jsou všechny moje polštáře. Takhle to vypadá. Tudy potom nějak jako dám. Jdem na to. Chvilku počkejte. Jinak kdo mě nesledujete na TikTok, tak určitě začněte. Takhle. A mám tam i svoji sestřenici, takže super. Tak. A zatím čau.